Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Welcome to all of you to this session on establishing Varnashrama Dharma, starting from ISKCON. Všechny vás tady vítám na toto sezení o začínání, o ustanovování Varnashrama Dharmy v ISKCONu. We will have this seminar in four parts. Tento seminář bude mít čtyři části. Today in part one we will focus on the meaning of Daiva Varnashrama Dharma. Dnes v té první části se zaměříme na význam Daiva Varnashrama Dharmy. And what is its role in spiritual life? A jaká je její role v duchovním životě? And what is the relationship between Varnashrama Dharma and Navavidha Bhakti? A jaký je vztah mezi Varnashrama Dharmou a Navavidha Bhakti? Tomorrow, in first session, we will see how Varnashrama Dharma helps in spiritual life. A zítra v první části tak budeme mluvit o tom, jak Varnashrama Dharma pomáhá v duchovním životě. And how not following Varnashrama Dharma obstructs one's spiritual advancement. A jak nenásledování Varnashrama Dharmy dělá problémy v duchovním životě. Then tomorrow in session 3, that is in the afternoon, we will see Srila Prabhupada's directives regarding establishing Varnashrama Dharma. A odpoledne zítra v třetí části semináře budeme diskutovat Srila Prabhupádovy pokyny, co se týče ustanovování Varnashrama Dharmy. And Srila Prabhupada's guidance on how to do it. A Srila Prabhupádovo vedení, jak to udělat. Then day after tomorrow, in the final concluding fourth session, we will see some of the common mistakes done regarding establishing farm communities. A ve čtvrté sekci pozítří budeme si povídat o různých běžných chybách, které se dějí při ustanovování varnášramských komunit. Then we will specifically see how Nandagram has the project which I am attached to has developed in last 5 years. Potom se podíváme na to, jak se ten projekt, do kterého já jsem zapojen, Nandagram rozvinul za 5 let. As a case study. Jako studijní příklad. And then we will try to see in our present situation here in Czech practically what can be done to further establishing of farm community here. A potom se budeme bavit o tom, jak tady v Česku, co by se dále mohlo udělat k tomu dalšímu vývoji ustanovování varnášramských komunit tady. And then there will be a question answer session day after tomorrow, somewhere before noon or afternoon. A potom ještě během dopoledne budou otázky a odpovědi. Also at the end of each session we can take some questions. Taky na konci každé té sekce můžeme nějaké otázky vzít. So to begin with these are some of the photographs from two farm communities. First is a farm community named Nandagram in Gujarat, India. Takže tady mám nejdříve nějaké fotky z některých ze dvou komunit. Ta první je Nandagram v Gujaratu v Indii. What you are seeing here is a community photograph with Gurukula students, Grahastha devotees, Brahmacharis, and guiding us all, His Holiness Bhakti Vikas Swami Maharaj. To, co tady vidíte na fotce, tak to je fotka celé té komunity se studenty Gurukuly,
grahasty, brahmačáriny a s tím, kdo nás všechny vede, Bhakti Vikáš Maharáč. So, Guru Maharaj had been the primary inspiration behind this project. Takže Maharaj byl tou prvotní inspirací za tím celým projektem. So he has been talking about establishing farms for long and gradually some of the devotees inspired by that started this project. A on mluvil o spojenování těchto farem dlouhou dobu a nakonec někteří oddaní po nějaké době začali byli inspirováni začít tento projekt. The starting point was that some grihasthas they were concerned about their children's education and therefore they thought let's begin something, we will teach our children ourselves, we will not send them to school. První takovou hlavní pohnutkou k tomu bylo vlastně celá věc vzdělávání dětí těch oddaných, kteří je nechtěli poslat do školy, takže chtěli začít učit sami, aby je ochránili před tím, aby nemuseli chodit do běžné školy. One of the devotees in Gujarat, he had some land, ancestral property next to a city where many of these devotees were living. Jeden oddaný vlastnil pozemek blízko města, kde všichni tito oddaní žili. He offered his land for a trial. A on jim nabídl ten pozemek k používání. At that time it was all very uncertain what will happen. Just three families and their children, they just decided to move to the land. A tenkrát bylo úplně nejisté, co se vlastně vůbec stane. A tři rodiny se svými dětmi se rozhodly odstěhovat se na ten pozemek. They had good jobs in terms of money. They were earning good money, but they decided to quit their job and go to land. Měli dobrá zaměstnání, vydělávali pěkné peníze, ale rozhodli se, že skončí se svým zaměstnáním a půjdou takto na venkov. It was a very big decision. Many devotees in the congregation, they were apprehensive about what they were doing. A bylo to opravdu dost takové vážné rozhodnutí a mnoho oddaných tam v té komunitě, kongregaci dost pochybovalo, co, jak se jim vlastně to bude celé dařit. But with faith in Srila Prabhupada's directives, they made this attempt. Ale s vírou vešlo ve vedení Srila Prabhupady, oni udělali tento krok. To begin with, there were some 5-6 kids they started and gradually this number increased the students. Na začátku měli tam společně 5 nebo 6 dětí a postupně se ten počet studentů zvýšil. And gradually more families were attracted to come and join, especially because the Gurukula was there. A později více rodin bylo inspirovaných se připojit, zvláště kvůli tomu, že tam byla ta Gurukula. And within 2 years of starting, we all felt that actually we need to get our own land because more and more people are interested. A za 2 roky toho snažení, tak jsme zjistili, no my vlastně potřebujeme svůj vlastní pozemek, protože více a více lidí má zájem. So, as happened many times, unexpected thing happened, we didn't have money, but somehow Krishna sent. A jak se to tak děje, stalo se něco neočekávaného, neměli jsme žádné peníze, ale nějakým způsobem Krishna poslal. So we purchased a very good land, good water, some 25 acres. Takže jsme pořídili pěkný pozemek s dostatkem vody a je to přibližně 25 akrů, což je přibližně 10 hektarů. Costing some 3 crore of rupees. Zaplatili jsme za to 3 crore rupí, což je 30 milionů. And now at present we have 15 families on the farm. Teď máme na rodině 15, teda na farmě 15 rodin. And we have 30 children studying in the Gurukula. 30 dětí studuje v Gurukule. And almost 2-3 families still in line willing to join, just we don't have quarters for them. A další 2 nebo 3 rodiny už čekají v řadě, jenom pro ně nemáme zatím možnost ubytování. So something which was we were very apprehensive, but by Krishna's grace, by guidance of Maharaj, things are gradually developing. A přestože na začátku jsme vůbec nevěděli, co bude, tak postupně Krishnou milostí se věci rozvinuly. But still we are in very early stages. There are many challenges ahead.
A přesto jsme pořád hodně na začátku a je před náma mnoho výzev. So I'll just go through this photographs from that. Next. Teďka projdeme jenom ty fotografie. This is Gurukula. Gurukula means children just many times sit outside and study. Takže toto je Gurukula. Gurukula znamená, že děti si prostě sednou společně a studují. There is one Janityananda Prabhu who studied in Govardhana Sanskrit and he is our Sanskrit teacher. Toto je ten Brahmacharya Janityananda Prabhu, který na Govardhanu studoval sanskrit a on je tady učitelem sanskritu. For last around 9-10 years we had been investing energy into him with the thought that one day we will have Gurukul, so he had been learning Sanskrit for last many years. A poslední 9 nebo 10 let my jsme do něj investovali energii, aby se připravoval, protože jsme měli myšlenku, že budeme jednou chtít mít Gurukulu, tak aby byl na to připraven. Next please. Again, a photograph of children. And children of, we start taking kids from 5 years of age. Začali jsme přijímat chlapce od věku 5 let. And there are children like 5 years of age from quite distant places in India, like North India also. A jsou tam děti ve věku 5 let, které jsou ve skutečnosti pochází z míst, které jsou velice vzdálené ze severní Indie a tak dále. Our experience is once children are there, in a few days they practically forget their parents. Naše zkušenost je, že ty děti, když tam přijdou, tak za pár dnů prakticky zapomenou na rodiče. They are so happy not to go to school. Jsou tak šťastní, že nemusí chodit do školy. So parents feel that it will be difficult for children, but what we observe for children it is easier. It's difficult for the parents. Rodiče se bojí, že to pro děti bude těžké, ale co my realizujeme, že pro děti to není těžké, je to těžké pro rodiče. Next. This is some learning from learning mridanga. This is one devotee from Salem who came for 1 month to teach mridanga. Tak tady máme hodinu mridangy a jeden odený ze Salemu přijel na měsíc, aby učil kluky hrát na mridangu. That devotee was in Mayapur, Gurukula. He learned Hari. A tento odený Hari, on byl v Mayapuru, v Gurukula, tam se naučil hrát. Next. This is naturally how children, they grow up with cows. So they learn how to be with cows. Tak ty děti vyrůstají s krávami a je pro ně přirozené se takto naučit žít s nimi. Next. This is a devotee with the oxen. So this gradually devotees are learning how to work with oxen. A odený se postupně učí, jak pracovat s voly. We are not yet able to fully give away the tractors, but gradually it is happening. My jsme ještě úplně schopni se vzdát traktoru úplně, ale postupně se to děje. We have two pair of oxen and we have three cows. Máme dva páry volů a tři krávy. Yes, please. Next. These are some of the trees which already were there in the farm when we purchased the property, mangoes. Tak tady jsou některé stromy, které už na té farmě byly, když jsme je koupili, to jsou manga. More than sufficient for our community. Víc než dostatek pro naši komunitu. Next. This is corn grown by devotees. Tady je kukuřice, kterou odení pěstují. Next. This is fenugreek. To je řecké seno. Next. This is Bengal gram, chana. To je chana dal. Yeah, chana dal is made from that. Nebo člena dal se z toho vyrábí. Next. This is a devotee and his son with the bottle guard. To je odaný se svým synem a s vodní takovou cuketou. Next. Now, this is about construction. So what you are seeing here are aggregates of lime, mortar lime. Takže tady se začíná s výstavbou a to, co tady vidíte, je příprava vápna. So we have tried to construct houses
with minimal use of cement. So we have replaced that, we have tried to replace that with lime. Se snažíme budovat ty domky s minimálním použitím cementu a to vlastně nahrazujeme tím vápnem. So what you see here is the sand and then in between this lime is put with water and it is mixed over over many days, 7-8 days. Takže tady to je písek vlastně a uvnitř je vždycky to vápno s vodou a postupně se to smíchává dohromady, trvá to asi 7 dnů. Next. This you see that in the foundation lime has been used as mortar instead of cement with the bricks and lime mortar. Takže pro ty základy se použili cihly a právě tady to vápno. Vápená malta. Malta, jo. Next. Again, like you see this foundation and with the lime there. Tady můžete vidět ten základ. Next. Next. These are stones brought from nearby place for the roof. To jsou kameny z blízkého místa, které budou použity pro střechu. And above these stones will again come a lime layer, so this will be the roofing. A na to přijde ještě další vrstva toho té vápené hmoty a tím se udělá ta střecha. And now we are going to build a cottage for sannyasis and there we are going to use mud tiles as you have here. A potom teďka se chystáme udělat chatku pro sannyasíny a tam budeme používat takové hliněné tašky. But they will be made manually. Jako by local people. Třeba tady, ale budou lokálně vyrobeny ručním způsobem. So the plan is that gradually devotees can learn how to make those tiles. Plán je, že oni se budou učit, jak tyto tašky vyrábět. And then we can grow bamboos. Potom my si můžeme vypěstovat bambus. Bamboo grow very fast. Bambus roste velice rychle. And then we can have a roof from our local material. Pak můžeme mít střechu z našeho lokálního materiálu. And for the walls, there is a system. They have some sticks, wood sticks, covered by mud and cow dung on both the sides. A potom, co se týče stěn, tak oni mají systém, že se tam dají takové dřevěné tyče, které se z obou stran obalí hlínou nebo blátem a kravským trusem. So it's very quick to make such cottages. A takové chatky se staví velice rychle. There is one conversation in which Srila Prabhupada says, so... V jedné konverzaci Srila Prabhupada říká, so every year you spare 1 month for making cottages. A on říká, každý rok strávte jeden rok, teda jeden měsíc tím, že budete dělat ty domečky. Every day you make one cottage. Každý den udělejte jeden domeček. So 30 days, 30 cottages. A za 30 dní máte 30 domků. Practically we have seen that at least in India it is possible in that climate people make just with grass in one day one cottage. Aspoň v Indii jsme to viděli, že lidé takto vlastně z těch rostlin a z té hlíny dokážou za jeden den velice rychle vybudovat jeden domek. Here in Czech probably tady v Česku asi to nebude fungovat. Next slide. This is one such grass cottage. Prabhu and with his mother. But this is not for living this like a barn. Takže tohle to je jedna z takových chatiček, ale tohle není samozřejmě pro bydlení. To je něco jako taková malá stodolka. Next. Na skladování. This is a final finished grasta cottage. Like that we have 10 cottages, 10 plus another 18 such cottages we have. Tak toto je jeden už dokončený grasta domeček a takových tam máme 18. Next. This is Bhakti Raga Swami Maharaj. He visited our farm. Tak to tady je Bhakti Raga Swami Maharaj, který navštívil naši farmu. So Bhakti Raga Swami Maharaj, Bhakti Raga Swami Maharaj, a few Maharajas have so far come there. Ještě přijel i Bhakti Raga Swami Maharaj a ještě pár dalších Maharajů už nás navštívili. And local GBCs, they have also visited. A lokální GBC také přijeli.
though the local GBC, they are a little skeptical of what we are doing, but when they came, they were very happy. They were taking tomatoes from the farm. Vasubhash Prabhu, he was full in bliss. Takže někteří z těch GBC jsou trošku skeptičtí o tom, co tam děláme, ale když přijeli, tak byli spokojení, odvezli si nějaká rajčata a zvlášť Vasubhash Prabhu, ten byl blažený. But they are supportive. Ale mají podpůrný postoj. Thanks. Maharaj loves cows, not Bhaktirago Maharaj. Maharaj má rád krávy. We now go to this Karmandrei photos. The next. Now, I will show some photographs from another farm, which is in South India near Salem. This also started almost parallelly, 6 years before. Teď ukážu pár obrázků z Karumandurai farmy, která je v jižní Indii poblíž Salemu. Ty projekty začaly v podobnou dobu přibližně před 6 lety. This is around 60 kilometers from Salem on a hill, so climate wise it is very nice and beautiful scenic place. Takže je to asi 60 kilometrů od Salemu. Je to takto na kopcích a takže klima je tam velice příjemné a zároveň pěkná scenérie. Next. This is class happening there. Guru Maharaj is addressing, and this is in the very early days when houses were not constructed. Tak tady Maharaj dává přednášku a své pokyny, a to ještě v době, kdy tam v podstatě nic nebylo postaveno. We made just a small temporary cottage for Guru Maharaj, and Guru Maharaj stayed there for 2 months. Měli jsme tam tenkrát postavenou jenom úplně jednoduchou chatku pro Guru Maharaja, on tam tenkrát zůstal 2 měsíce. Next. This is a public program we organized on the farm. Toto je veřejný program, který jsme tam zorganizovali na farmě. Next. This is Haripath Prabhu and his wife, they have come there a few times. A tady je Haripath Prabhu se svojí manželkou, kteří tam několikrát přijeli nás navštívit. Next. Gopichand Prabhu with Nandakumar Prabhu, he is the main person in charge there on the farm, Nandakumar Prabhu. Tak tady Gopichandra Prabhu s Nandakumarem Prabhu a Nandakumar Prabhu je tam hlavní osoba, která má projekt na starost. And the families who are there on the farm are from Salem. A rodiny, které jsou na té farmě, jsou ze Salemu. Next. This is the cottage in which Guru Maharaj stayed for 2 months. Toto je ta chatka nebo chatrč, ve které Guru Maharaj pobýval 2 měsíce. And when Maharaj first came, seeing that this cottage, he said, "This is ISKCON." ISKCON. A když to viděl, tak Maharaj řekl, "Oh, to je ISKCON." This is what it should be. Takhle by to mělo vypadat. He was so happy. Byl velice šťastný. Of course, it was a little austere because it was temporary structure. Tak samozřejmě bylo to trochu odříkavé, byla to tady taková dočasná stavba. Now again this farm they are building a sannyasi cottage. Tady na té farmě teď taky staví novou chatku pro sannyasi. This is some houses where we built different style. This is directly built using mud cob. It is said technically cob. Tady se to staví trošku jiným stylem a přímo se to dělá z takových hliněných. To ani nejsou cihly, to se prostě na sebe plácá hlína. Next. Yeah, this is the final product. Tak to je ten finální produkt. Next. This is one of the families living there. To je jedna z těch rodin, které tam bydlí. Next. Children there. All the families they have. I think there are 9 children total. Teď je tam asi tak 9 dětí na té farmě. Next. Pomáhají asi. This is now some photos of farming. This is one brahmachari, 2 or 3 of them. Again working with there is one pair of bull we have there. Tady je zase nějaké zemědělství, brahmačáry tam oddaní, vlastně pracují s voly, máme tam jeden pár. Next.
This is again, this is a rice field being ploughed. Toto je rýžové pole. Next. This is again rice transplantation going on. Tady přesazujeme rýži. Next. This is sesame. Toto je sezam. Grown by devotees. Který pěstují oddaní. We don't buy oil from outside there. We use sesame oil. Tady na té farmě nekupujeme olej zvenčí, používáme sezamový olej, který se sami vyrábí. On this farm, we made three teams, four teams. One was brahmachari team and then there were grahastha devotees. Each family one team. Na této farmě jsme vytvořili na začátku takové týmy, čtyři týmy. Jeden tým byl brahmacharini a pak každá rodina. Brahmacharini? Brahmacharini, that means brahmacharis. Plural. We allocated some equal portion of land to all of these teams. A každému týmu jsme přidělili stejný kus pozemku. And we had Guru Maharaj, he gave us a target that after 1 year or so, you should not eat anything which is not grown by you. A Maharaj nám dal takový cíl, za jeden rok byste neměli jíst nic, co jste sami nevypěstovali. So with that target we started, but not 1 year, we kept it at 2 years. A s tímto cílem jsme začali, ale neudělali jsme to na rok, ale na dva. So brahmachari team we had 3 devotees. Brahmachari týmu jsme měli 3 oddané. And the target was to grow and also to grow extra to sell so that we don't need any donation. A ten cíl byl vypěstovat, co potřebujeme, a zároveň extra něco, které což prodáme, aby jsme nepotřebovali záviset na příspěvcích. So at the end of 1.5 years, 3 brahmacharis, myself and 2 more, we were able to grow everything except spices. A za ten rok a půl, 3 brahmačáriny, což jsem byl já a 2 další, and jsme byli schopni vypěstovat všechno, co jsme potřebovali, kromě koření. And we did some extra, which we sold. A taky jsme vypěstovali něco navíc, to jsme prodali. And we got Lakshmi that we could donate 50,000 rupees to the project. A získali jsme Lakshmi a mohli jsme ještě 50,000 vlastně darovat k tomu projektu. So from there, at least I got the confidence that given a piece of land, at least in India, I know that we can do it. A z toho jsem dostal silné přesvědčení, že když budeme mít nějaký pozemek k dispozici, minimálně v Indii, tak to můžeme zvládnout. I was just new to agriculture, I didn't know anything. A já jsem byl úplně nový, co se týče zemědělství, neznal jsem ty věci. And you can see my body also, it's just 45 kg of weight. A vidíte moje tělo, to je tak 45 kilo. Of course, devotee with me, they were heavy, strong. Ale samozřejmě ti oddaní, co tam byli se mnou, tak to byli silní oddaní. Like the driving the bulls was done by them, not by me. Třeba z voli, tak to dělali oni, ne já. But with 3 of us, in 1.5 years, we could come to that point by Krishna's grace. Ale za 1.5 roku jsme my 3 dokázali dostat do tohoto bodu. Grahastha devotees, because their needs were more, their expenses were more, it took more time for them. A grahastha devotees to trvalo déle, protože oni mají větší výdaje a větší potřeby, než jsme měli my. So that experience is very important that we are able to grow. So then now I'm able to preach also with this confidence that because I have done it myself. A tady ta zkušenost, že to funguje, že to jde a že jsme schopni takto pěstovat, tak nám dává přesvědčení a teďka to můžu kázat, protože vím, že to funguje, sám jsem to dělal. Next. Some vegetable patch. Tady pěstujeme nějakou zeleninu. Next. This is again rice. Máme znovu rýži. Next. Tomatoes. Next. Rajčata. Bananas. I don't know here. Yeah, banány. This is our water source, an open well. Tady máme vodní zdroj, otevřenou studnu. Next. I think we are done.
This is ragi. This is our staple diet there, a form of millet. Toto je ragi, to je druh takové obilniny. Nebo millet. Sam dělá něco jako proso. Next. Yeah, okay. Can close. So, first part of the seminar, we will see what is the relationship between Varnashrama Dharma and Navida Bhakti. A takže v první části semináře uvidíme, jaký je vztah mezi Varnashrama Dharma a Navida Bhakti. Many times among the devotees there is a confusion. Jo, mnohokrát, často mezi oddanými existuje zmatek. That for devotees Varnashrama is not necessary. Že pro oddané není třeba žádné varnashramy. Chaitanya Mahaprabhu already rejected that. Chaitanya Mahaprabhu to už dávno zamítnul. Varnashrama is on the platform of karma and we are devotees above karma. Myslím, že to můžeme, we can switch this off, yeah? Yeah, it will take some time. Sorry, once more. It was rejected and? And it is karma and we are devotees, so we are above that. A takže Varnashrama, to je karma, my jsme oddaní, my jsme nad tím. So, to understand this, we will start reading one verse from Srimad Bhagavatam 7th canto, 11th chapter, text 2. To vysvětlení začneme přečtením verše ze Srimad Bhagavatamu 7. zpěvu, 11. kapitoly, verš 2. In this, Narada Muni explains Yudhishthir Maharaj about the four social classes. Zde Narada Muni vysvětluje Yudhishthir Maharajovi čtyři společenské třídy. Shri Yudhishthir uvaca, Bhagavan shrotum icchami nirnam dharmam sanatanam varnashramacharyutam yat puman vindate param. Translation. Maharaj Yudhishthir said, my dear Lord, I wish to hear from you about the principles of religion by which one can attain the ultimate goal of life, devotional service. I wish to hear about the general occupational duties of human society and the system of social and spiritual advancement known as Varnashrama Dharma. Maharaj Yudhishthira řekl, můj drahý pane, rád bych tě slyšel hovořit o náboženských zásadách, které umožňují dosáhnout konečného cíle života, oddané služby. Chtěl bych se dozvědět o všeobecných předepsaných povinnostech lidstva a také o systému, který se zaměřuje na společenský a duchovní rozvoj a nazývá se Varnashrama Dharma. Perfect. Sanatana Dharma means devotional service. The word Sanatana refers to that which is eternal, which does not change but continues in all circumstances. Although you can read just and check. Maybe. Yeah. Takže význam sanatana dharma znamená oddaná služba. Slovo sanatana označuje to, co je věčné a za žádných okolností se nemění. Již několikrát jsme vyložili, co je věčným zaměstnáním živé bytosti. Shri Chaitanya Mahaprabhu prohlásil Jivera Svarupa Hoy Kršnera Nityadasa. Skutečnou povinností živé bytosti je sloužit nejvyšší osobnosti božství. Dokonce i ten, kdo se rozhodne od tohoto principu odvrátit, zůstává služebníkem, protože to je jeho věčné postavení. Potom je však služebníkem máji, matoucí hmotné energie. Hnutí pro vědomí Kršny tedy představuje pokus vést lidskou společnost k tomu, aby místo služby hmotnému světu, která nepřináší skutečný prospěch, sloužila osobnosti božství. Máme zkušenost, že každý člověk, zvíře či pták, každá živá bytost neustále slouží. Těla se mění a je možné změnit i formální náboženství, ale přesto každá živá bytost vždy někomu prokazuje službu. Služba je tedy věčná povinnost. Její plnění lze zajistit prostřednictvím zřízení zvaného Varnashrama, které zahrnuje čtyři varny. Brahmana, kšatria, vaishya a šudra. A čtyři ášramy. Brahmacharya, grhastha, vanaprastha a sannyasa. Maharaja Yudhishthira se tedy dotazoval Narada Muniho na zásady sanatana dharmy v zájmu celé společnosti. So... Originally, we are all servant of Shri Krishna. Tak původně jsme všichni služebníkem Kršny. Krishna bhulia jiva bhoga vanchha kare nikatastha maya tare jhapat yadar. But when we forget Krishna,
and want to enjoy separately, then we come to this world. Ale když zapomeneme na Kršnu a chceme si užívat odděleně, přicházíme do tohoto světa. Once we are here, then Maya Mukta Jivne Hi Satah Krishna Gyan Jivera Kripaye Kailak Krishna Veda Puran. We are bewildered by Maya, we don't know about Krishna. Jakmile jsme tady, tak jsme zmateni Mayou a jsme nevíme o Krishnovi. Out of his mercy, Krishna therefore gives Vedic instructions. A ze své milosti proto Krishna dává védské pokyny. The purpose of these Vedic instructions are ultimately to bring us back to our original position of serving Krishna. Účelem těchto védských pokynů je nakonec nás dovést zpátky k tomu, aby jsme sloužili Krishnovi. Therefore, in Srimad Bhagavatam, Lord Krishna explains the purpose of Vedas. Proto ve Srimad Bhagavatamu pán Krishna vysvětluje ten význam Ved. Yogastrayo maya prokta nirnam shreya viditsaya karma jnana cha yogas cha bhaktis cha naupaya anyatra kutrachit. That since people are at different level of consciousness, I have given yoga in three levels. Jelikož lidé se nachází na různých úrovních vědomí, tak jsem dal jogu na třech úrovních. Yoga means the process of purification, which brings one closer to Krishna. Yoga znamená proces očišťování se, který člověka přivádí blíže ke Krishnovi. So conditioned souls are at different levels of purification. A podmíněné duše tady mají jsou na různých úrovních očištění se. Therefore there are three different levels of processes given for their purification. A proto jsou dané tři různé úrovně procesů pro jejich očištění. Further Lord Krishna says nirvinna nama jnana yogo nyasi nama tu karmasu teshu anirvinna citta nam karma yogam tu kaminam. That is those who are detached from this enjoying spirit, I have prescribed jnana yoga. A Krishna dál vysvětluje, že pro ty, kteří se jsou odpoutáni od toho, této uživatelské mentality, tak pro ty předepisují jnana jogu. But those who are still attached to the body, for them there is karma yoga. Ale pro ty, kteří jsou ještě stále připoutáni k tomu tělu, tak pro ně je karma yoga. And then further Krishna says, yadrichaya mad kathadau jat shaddhastu yah puman na nirvinno nati satto bhakti yogas siddhitaha. That is those who have developed faith in my pastimes. Ale potom dále v dalším verši Krishna říká, že ti, kteří rozvinuli víru v moje zábavy, those who are neither too attached to this material world, ti, kteří nejsou ani příliš připoutaní k tomuto světu, nor frustrated from this material world, ani sfrustrováni tímto světem, for them I have given the process called bhakti yoga. A pro ně dávám proces, který se nazývá bhakti yoga. So we all have different adhikara or qualification for performing a particular process. My všichni máme určitou adhikáru, neboli kvalifikaci pro následování určitého procesu. Those who are still dependent on body, for them karma yoga is recommended. Pro ty, kteří pořád závisí na svém těle, je doporučena karma yoga. These are rules and regulation to help keep body fit. To jsou pravidla a regulace, která pomáhají udržet tělo fit. Then those who are detached from bodily platform, gross bodily platform, for them there is jnana yoga. A ti, kteří jsou odpoutáni od té hrubé fyzické úrovně, tělesné úrovně, tak pro ně je jnana yoga. Rules and regulation pertaining to this section helps to develop mind. Pravidla a regulace v této sekci pomáhají rozvíjet mysl. And then those who have developed shraddha, faith in Lord Krishna, for them is bhakti yoga. A pro ty, kteří rozvinuli víru v pána Kršnu, shraddha, tak pro ně je bhakti yoga. This is
primarily for the development of soul. To je, tento proces je určen zvláště pro rozvíjení duše. So three levels, one pertaining to the body, another pertaining to mind, another pertaining to soul. Jsou tři úrovně, jeden se vztahuje na tělo, další na mysl a poslední na duši. Then God further says, Pán dále říká, Tavad karmani kurvita na nirvidyet yavata mad katha shravanadau va shaddhas shaddha yavan na jayate. Till when should one perform follow rules and regulations pertaining to body? Dokdy by měl člověk následovat pravidla a regulace, která se vztahují na tělo? So till we are dependent on body or we are affected by body conditions, till then we should follow the rules and regulations for the body. Dokud jsme závislí na těle nebo na tělesném podmínění, tak bychom měli následovat pravidla předpisy, které se týkají těla. Lord Chaitanya Mahaprabhu explaining to Sanatan Goswami the process of devotion, he says there. Pán Chaitanya Mahaprabhu, když vysvětluje proces oddanosti Sanatanovi Goswami, mu říká: Rága hína bhakta bhaje shastra agnyaye. Vaidhi bhakti kahe sarva shastra gaye. That is, those devotees, those people who have not yet developed their natural attachment, spontaneous attachment to Krishna, they should perform Vaidhi bhakti. A tam vysvětluje, že ti oddaní, kteří ještě neprobudili svoji spontánní náklonnost a připoutanost ke Krishnovi, ti by měli následovat Vaidhi bhakti. So our natural position is to have love for the Lord. Proto naše postavení přirozené je milovat Pána. So there are devotees in the spiritual world who are nitya siddha, who are perfectly situated. A jsou oddaní v duchovním světě, kteří jsou nitya siddha, dokonale umístěni. Those devotees are called ragatmika bhaktas. Tito oddaní jsou nazýváni ragatmika bhaktové. Then those devotees in this material world who have developed a spontaneous attachment for the Lord, they follow such ragatmika bhaktas, they are called raganuga bhaktas. A oddaní, kteří jsou v tomto světě a vyvinuli podobnou náklonnost nejvyššímu pánu, jsou následovníci těchto ragatmika bhaktů a nazývají se raganuga bhaktové. And those who have not yet developed a spontaneous attachment for the Lord, they follow vaidhi bhakti. A ti, kteří ještě nerozvinuli tuto spontánní náklonnost k pánu, tak následují vaidhi bhakti. So therefore in this shloka Chaitanya Mahaprabhu says raga hina jana, those who have not yet come to the platform of spontaneous attachment, they should follow shastra vidhi. A proto tady nejvyšší pán říká, ti, kteří ještě nepřišli na tuto úroveň spontánní náklonnosti, by měli následovat vaidhi bhakti neboli následovat shastra vidhi. Shri Rupa Goswami has described progression on the path of spiritual development. Srila Rupa Goswami popsal ty postupné stádia duchovního vývoje. Adau shraddha tata sadhu sangha, starting with faith. Začíná se vírou. Then there is association with devotees. Pak je sdružování se s oddanými. Then there is bhajana kriya, that is start performing devotional service. Bhajana kriya, vykonávání oddané služby. With that comes anartha nivritti. S tím přichází anartha nivritti. Then with that comes nishtha, that is strong faith. Pak přichází nishtha, neboli pevná víra. With that comes ruchi, that is taste for devotional service. Pak přichází ruchi, neboli chuť do oddané služby. And with that comes asakti, that is attachment to the service of the Lord. A pak přichází asakti, neboli připoutanost ke službě nejvyššímu pánu. Which further matures into bhava, that is experiencing ecstatic symptoms in the service of the Lord. Která potom vyzrává v bhavu, neboli zažívání extatických příznaků ve službě pánu. And from that comes the final stage of pure love for Krishna. A pak přichází konečná úroveň čisté lásky ke Krishnovi. So till the stages of nishtha, one is without raga. Till then he has to perform vaidhi bhakti. Až do úrovně nishtha osoba nemá rágu, tu připoutanost, to znamená do té doby musí vykonávat vaidhi bhakti. So vaidhi means following rules and regulations of scriptures. Vaidhi znamená následovat pravidla a regulace písem.
In Bhagavad Gita, Lord says in 16th chapter, Ye shastra vidhim utsrijya vartate kamakaratah nasa siddhim avapnoti na shanti na paramgatim. Those who don't follow shastra vidhi, rules and regulation, neither they attain happiness in this life nor in next. A pán Krishna v 16. kapitole Bhagavad Gita vysvětluje, že ti, kteří nenásledují šástra vidhy, nedosáhnou štěstí ani v tomto životě, ani v příštím. In another verse in Bhagavatam, Lord Krishna says, Shruti smriti mamai vagme yastva langhana vartate agnya chedi mama dveshi mad bhaktopi na vaishnavaha. That Shruti and Smriti, they constitute my order. A dále ve Šrimad Bhagavatamu nejvyšší pán říká, že Shruti a Smriti, to jsou moje pokyny. One who disobeys them, ten, kdo je neposlouchá, he disobeys my order. Ten neposlouchá můj pokyn. He is envious of me. On je závistivý vůči mě. Mad bhaktopi, though he may say he is my devotee. I když může říct, že je můj oddaný. Na Vaishnava, he is actually not my devotee. Tak na Vaishnava, ve skutečnosti není. So, very clearly, Lord explains that till we have come to platform of Raga, we are supposed to follow rules and regulations of the scriptures. Velice jasně pán vysvětluje, že dokud jsme nedosáhli úrovně Raga, tak musíme následovat pravidla a předpisy písem. In Chaitanya Shikshamrita, therefore, Bhaktivinoda Thakur summarizes, Chaitanya Shikshamrita proto Bhaktivinoda Thakur zhrnuje. Sadhana kale ye paryant hridaya kamache, se paryant varnashramadi, dharma upekha thakir. While performing sadhana bhakti, proč vykonávat sadhana bhakti? Ye paryant, as long as we have attachment to material world, dokud máme připoutanost k hmotnému světu, till then we should perform varnashrama dharma along with navrita bhakti. Do té doby bychom měli vykonávat následovat varnashrama bhaktu společně s navrita bhakti. So this attachment means not necessarily some artificial desires, but just till we are dependent on body, till then we have to follow varnashrama. Tato připoutanost neznamená nějaké úplně zbytečné touhy, ale dokud jsme závislí na tom těle, do té doby bychom měli následovat varnashrama dharmu. But then another important point to understand is, ale potom další důležitý bod k pochopení je, that the purpose of varnashrama dharma is ultimately to come to the point of pure devotional service. Že ten cílem varnashrama dharmy je nakonec dosáhnout toho bodu čisté oddané služby. If one misunderstands varnashrama duties to be all in all, then he is mistaken. Pokud si někdo myslí, že varnashrama povinnosti jsou vším, tak potom dělá chybu. Atap pumbe duja srishta varnashrama vibhagshaya swanishtitasya dharmasya samsiddhir haritoshanam. It is concluded that the ultimate purpose of following varnashrama duties is to please Shri Krishna. Je vysloven závěr, že konečným cílem vykonávání předepsaných povinností v rámci varnashramy je potěšit Shri Krishnu. And in another verse Lord says yaesham purusham sakshat Atma prabhavam ishvare na bhajanti tu sthanad patantyada. One who situated in his varna duty but doesn't worship the Lord, he falls down from his position. Dále je řečeno, že ten, kdo je umístěn ve vykonávání svých varna povinností, ale neuctívá nejvyššího pána, tak ve skutečnosti poklesne ze svého postavení. Chari varnashrama jadi Krishna nahi bhaje swakarma karite raurava padi maje. Lord Chaitanya says, Chari varnashrama, if followers of four varnashrama, pan Chaitanya Mahaprabhu říká, pokud následovník varnashrami, if they don't worship Krishna, následuje varnashramu, ale neuctívá Krishnu, swakarma karite, though they are performing their karma, their duties, tak i když vykonávají svoji karmu, následují své povinnosti, but they go to hell. Tak jdou do pekla. Dharma sunishtitam punsa vishvaksena kathasuya naupadiyed yadiratim shamayevahi kevlam. Another verse from Srimad Bhagavatam.
says that dharma sunishchita, one may be fully situated in his dharma according to one and ashrama. V další verzi Srimad Bhagavatam říká, člověk může být dobře umístěn ve svém postavení podle varny a ashramu. But if he does not ultimately develop attachment to Lord, ale pokud nakonec nerozvine připoutanost k pánu, then all his endeavors to follow dharma are useless labor. Potom všechna jeho snaha následovat ta pravidla varnášramy jsou zbytečnou prací. So this is next point to understand that varnashrama duties are a stepping stone in our journey of a spiritual perfection. Proto je důležité pochopit, že povinnosti varnášramy jsou takovým určitým schodem na cestě k osvobození. So a sadhaka, a practicing devotee, till he is on bodily platform, he is supposed to perform varnashrama duties along with navavidha bhakti. A sadhaka, dokud je ještě pořád závislý na svém tělu, tak má vykonávat povinnosti varnashrami spolu s navavidha bhakti. But ultimately, a devotee in the higher stages is supposed to give up dependence on varnashrama rules and regulations also. Ale z toho nejvyššího pohledu, tak ten oddaný, který udělá velký pokrok oddané služby, tak by se měl zříci té závislosti na principech varnashrami. In Bhagavad Gita, in chapter 18, Lord Krishna says, sarva guhyatamam evam shunu me paramam vachaha. Please hear my most confidential message. A v 18. kapitole Bhagavad Gita Krishna říká, prosím, slyš moje nejdůvěrnější poselství. Man mana bhava mad bhakto madhyaji mam namaskuru mame vaishi satyante pati jane priyosime and then sarva dharman parityajya mam ekam sharanam raja aham tvam sarva papebhyo mokshayishyami ma shuchah. So in these two verses, Lord Krishna concludes that this is his most confidential message. A v těchto dvou verších Krishna dochází k závěru, toto je moje nejdůvěrnější poselství. Manmana, always remember me. Manmana znamená vždy mysli na mě. Bhavamad bhakto, become my devotee. Bhavamad bhakto znamená staň se mým oddaným. Madhyaji, offer different paraphernalia in worshipping me. Madhyaji znamená obětuji různé předměty, kterými mě budeš uctívat. Mám namaskuru, pay obeisance unto me. Mám namaskuru, vzdávej mi poklony. And in this way, I promise that you will come to me. A tímto způsobem já ti slibuji, že ke mně dojdeš. And sarva dharman parityajya, give up all other kind of religious practices. A sarva dharman parityajya, vzdej se všech ostatních druhů náboženských praktik. Lord Chaitanya Mahaprabhu says about this teaching. Shri Chaitanya Mahaprabhu mluví o tomto učení. Purva adnya veda dharma karma gyan karma yoga gyan sab sadhi sheshi ehi adya balwan. In Bhagavad Gita, Lord gave knowledge about veda dharma karma yoga and gyan. Bhagavad Gita nejvyšší pán dal poznání o veda dharmě, karmě, yoga, a gyáně. Sabe sadhi, having undergone through all this, ultimately one come to this final instruction. A když člověk tímto vším projde, nakonec dojde k tomu poslednímu pokynu. In these two verses, manmana bhava mad bhakto and sarva dharman parityajya. V těchto dvou verších, které jsme citovali, manmana bhava mad bhakto a sarva dharman parityajya. Then Lord Chaitanya Mahaprabhu says further, ehi ajna bale bhaktera shraddha jadi hoy sarva karma tyag kari se krishna bhajay. If a devotee develops firm faith in these two instructions of the Lord, then he gives up all previous instructions and worship the Lord in this way. Pokud poddaný rozvine plnou důvěru nejvyššího pána, tak se vzdává všech ostatních pokynů a nás uctívá nejvyššího pána tímto způsobem. So this sarva dharman parityajya question may arise, does it mean that one should take sannyas? Tak ta sarva dharman parityajya, může k tomu verši vyvstat otázka, znamená to, že má někdo že má člověk přijmout sannyas? No, sannyas is also within varnashrama. Ne, sannyas je taky součást varnashrama. This is even to give up that.
To je dokonce i vzdát se toho. Does it mean to give up results of one's actions? Znamená to zříci se výsledku svých plodů, teda výsledku svých činů? Actions performed according to varnashrama duties? Činů, které se vykonávají v souladu s varnashramskými povinnostmi? Acharyas explain that no, this is to give up dependence or give up all sort of varnashrama duties. Acharyové vysvětlují, že my se máme vzdát i těch samotných povinností varnášrama. Chaitanya Mahaprabhu further explains, Kama tyaji Krishna bhaje shastra ajna mani deva rishi pitradi kera kabhu nahe rini. A person who gives up all sort of attachments, Kama tyaji. Dále Chaitanya Mahaprabhu dál vysvětluje, že ten, kdo je Kama tyaji, vzdal se všech druhů připoutaností. Krishna bhaje and serves Krishna following his instruction of giving up rules and regulation of varnashrama. Slouží Krishnovi tím, že se vzdává všech pravidel a předpisů varnashramy. He is no more dependent on forefathers or rishis. He is freed from all debts. Je už nezávisí na předcích a rishích a je osvobozen od všech dluhů. In Bhagavatam again we hear Devarshi Bhutapta Ninam Pitrinam Nayam Kinkaro Rinicha Rajan Sarvatmana Yaha Sharanam Sharanyam Kato Mukundam Parihitya Kartam. That one who ultimately fully surrenders to Krishna, he is no more indebted to rishis, forefathers, demigods, etc. Že ten, kdo se pro ně odevzdal Krishnovi, tak už není zadlužen předkům, rishium, polobohům a tak dále. In another verse, in Srimad Bhagavatam, Krishna says, "Agnyeva gunan doshan maya dishtan api svakan dharman santyajyah sarvan mam bhajet sacha sattamaha." A devotee understands that instructions regarding pious and impious activities are my order. Oddaný chápe, že pokyny, co se týče zbožných a bezbožných činností, jsou pro mě pokynem. Even then, he gives up all these duties pertaining to pious and impious activities. I potom se přesto vzdává všech těchto povinností týkající se zbožných a bezbožných činností. And giving them up, one who serves me in full surrender, he is topmost. A ten, kdo se toho vzdává v tom, tím, že se mě plně a přitom se mě plně odevzdává, tak je ze všech nejvyšší. So we may question, just we read one shloka where Krishna says, Shruti, Smriti, these are my order, and anyone who gives them up, he is not following my order. A teď se tam to může plést, nebo můžeme být zmatení, že na jedné straně Krishna říká, Shruti, Smriti, to jsou moje pokyny, a každý by měl následovat, kdo nenásleduje, tak není Vaishnava. But now he again is saying, the person who gives all the rules and regulation of Shruti and Smriti, and completely surrenders to me, he is the topmost. Ale zároveň zde říká, že ten, kdo se vzdává všech těchto pravidel šruty a smrti a plně se mi odevzdává, tak je na nejvyšší úrovni. Similar is the confusion arises in Bhagavad Gita, where Krishna first explains Arjuna to follow his prescribed duties. Stejné zmatení může vyvstat i v Bhagavad Gita, kdy Krishna nejdříve Arjunovi vysvětluje, aby následoval všechny své předepsané povinnosti. And then at the end, Krishna says to Arjuna, give up all these duties. A potom na konci Krishna říká Arjunovi, vzdej se svých povinností. So Vishwanatha Thakur explains, Krishna is now personally giving an order to give up his general instruction about following the varnashrama duties. Vishwanatha Chakravarti Thakur vysvětluje, že Krishna zde dává osobní pokyn, aby že se má vzdát všech těch jeho předchozích obecných pokynů pro následování varnashrama povinností. Therefore, Arjuna is not to be blamed of not following the order of Krishna. A takže Arjunu nemůžeme vinit za to, že by nenásledoval pokyn Krishny. Because now Krishna is personally asking him to give them up. Protože Krishna ho teďka osobně žádá, aby se těch obecných pokynů vzdal. To come to the topmost level of fully surrendering to him. Aby se dostal na tu nejvyšší úrovni veň plného odevzdání se jemu. So therefore the conclusion is that there are different stages and there are instructions different for different levels.
Takže ten závěr je, že jsou tady různá stádia, jsou zde pokyny určené pro různé úrovně. So in our spiritual life, though ultimately we have to give up dependence on the varnashrama duties. V našem duchovním životě, i když my se nakonec musíme vzdát své závislosti na povinnostech varnashramy. But that has to be done according to our qualification. Ale to je potřeba dělat v závislosti na naší kvalifikaci. If one immaturely gives them up, pokud se jich vzdáme v nezralém stádiu, then that will obstruct his progress in his spiritual life. To naruší pokrok v duchovním životě. And even if one has come to a very high platform where he can theoretically give up the duties, a dokonce i když se osoba dostane na velice vznešenou úroveň, kde se teoreticky může vzdát těchto povinností, for the sake of teaching others, he still continues to follow them externally. Tak proto, aby učil ostatní, tak pokračuje dál s následováním těchto pravidel vnější, aspoň na venek. Misunderstanding this important point was the reason or the cause that after Chaitanya Mahaprabhu left, his instructions were practically forgotten misunderstood. Nepochopení tady toho klíčového bodu bylo v podstatě důvodem, proč po odchodu Šri Chaitany Mahaprabhua jeho učení v podstatě bylo špatně vykládáno nebo ztraceno. After Lord Chaitanya Mahaprabhu, people or so-called devotees, they thought that Chaitanya Mahaprabhu's instruction is to give up all these duties and they became Babaji's. Poté, co Šri Chaitanya Mahaprabhu odešel, tak si oddaní mysleli, že jeho pokynem, jeho učením je vzdát se všeho, všech těchto povinností, a proto se stali babáčími. Imitating devotees like Rupa Goswami. Napodobovali tím oddané, jako byl Rupa Goswami. They didn't have the qualification like Rupa Goswami. Neměli kvalifikace, jako měl Rupa Goswami. But they tried to imitate him. Ale snažili se ho napodobovat. And therefore the whole movement became that of sahajiyas. A proto celé hnutí se potom stalo sahajiyou. Sahajiya means those who take everything very easily. Sahajiya znamená ti, kteří všechno berou velice na lehkou váhu. They artificially think themselves to be very elevated. Uměle si o sobě myslí, že jsou velice vznešení. And therefore think themselves above the rules of varnashrama. A proto si myslí, že jsou nad pravidly varnashramy. So at the time when Bhaktivinoda Thakur came, practically all the followers of Chaitanya Mahaprabhu were like sahajiyas. A potom v tu dobu, když přišel Bhaktivinoda Thakur, tak prakticky všichni následovníci Chaitanya Mahaprabhu byli sahajiyové. Though they were having Babaji dress, but they were having many girlfriends. I když nosili oblečení Babajiho, tak měli mnoho přítelkyní. So people of the society in generally they looked down upon Vaishnavas as third class people. A lidé ve společnosti v podstatě takhle zhlíželi k Vaishnavům jako na lidi třetí třídy. Therefore it was a very important task or contribution of Srila Bhaktivinoda Thakur and Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Maharaj that he revived this original teachings of Chaitanya Mahaprabhu. Proto to byl obrovský přínos Bhaktivinoda Thakura a Bhaktisiddhanta Sarasvatiho Maharaje, že obnovili to původní učení Sri Chaitanya Mahaprabhu. Bhaktivinoda Thakur said that Bhaktisiddhanta Saraswati Maharaj has especially come for two purposes. Bhaktivinoda Thakur řekl, že Bhaktisiddhanta Saraswati Maharaj přišel zvláště ze dvou důvodů. One is to propagate pure chanting of the holy names. První je, aby propagoval čisté zpívání svatých jmen. And second to establish Daiva Varnashrama Dharma. A druhý, aby ustanovil Daiva Varnashrama Dharmu. Bhaktisiddhanta Saraswati Maharaj took sannyas. Bhaktisiddhanta Saraswati Maharaj přijmul sannyas. Babaji means those who have given up sannyasa and all rules regulation, that is Babaji. Babaji znamená, tento se zřekl všeho, všech pravidel a regulací, sannyasu, všeho. So, for long time, in the Gaudiya tradition, no one took sannyas.
Tak po dlouhou dobu v Gaudiya tradici nikdo nepřijal sannyas. So why did Bhaktisiddhanta Saraswati Maharaj took sannyas? Tak proč Bhaktisiddhanta Saraswati Maharaj přijal sannyas? Actually no one knows from whom he took sannyas. Ve skutečnosti nikdo neví, od koho ten sannyas přijal. Because there were no Gaudiya sannyasis to give sannyas. Protože nebyli žádný Gaudiya sannyasini, aby ten sannyas dali. So he introduced this sannyas to stop this sahajiya attitude. On zavedl tento sannyas, aby zastavil tento postoj sahajiyu. He said that because most of the devotees, most of us, we are not on that topmost level, therefore we should accept varnashrama duties. Řekl, že většina z nás, protože většina z nás oddaných nejsme na té nejvyšší úrovni, musíme přijmout povinnosti varnashramy. Therefore, for our society also presently, it is very important to understand role of varnashrama in our lives. Proto i v naší společnosti je důležité, aby jsme pochopili tu roli varnashramy v našich životech. Same confusion may appear presently also. Stejné zmatení se může objevovat i dnes. Rather it is already happening. Nebo spíš už se objevuje. Sometimes devotees feel that they are devotees, they don't need to follow all these rules and regulations of varnashrama. Že jsou oddanými, kteří nepotřebují následovat tato pravidla a regulace varnashramy. And that same sahajiya mood enter. A tak to vstupuje ten stejný sahajiya mood. Now, can I switch on this? Vypnul se promítač. A zmizel. Now, till it starts. Takže než se to začne. Another important point to understand. Další důležitý bod k pochopení. What is the difference between karma kanda and vaidhi bhakti? Je pochopit, jaký je rozdíl mezi karma kandou a vaidhi bhakti. Because shuddha bhakti means it should be devoid of karma and jnana. Protože shuddha bhakti znamená, že musí být oproštěna od karmy a jnany. So one confusion in the mind of devotees is that if we follow varnashrama duties, is it not that we are practicing karma kanda? Protože jedna z takových zmatků v mysli pochybností u oddaných je, není to tak, že když následujeme povinnosti varnashramy, že tím následujeme karma kandu? So what is karma kanda? Tak co je karma kanda? Karma kanda is an attitude where rules and regulations of the scriptures are practiced to attain enjoyment or happiness in this world. Karma kanda je následování pravidel a předpisů písem za účelem dosažení štěstí v tomto světě. So different rules, regulations of varnashrama and even worship of the Lord is performed with an aim to enjoy this material world. Různá pravidla varnashramy a všechny rituály, dokonce uctívání pána, je vykonáváno proto, aby si člověk mohl užívat tohoto světa. Whereas vaidhi bhakti means following rules and regulations of the scriptures of varnashrama with a desire to come to a platform of pure devotion service. Kdežto vaidhi bhakti znamená následovat pravidla regulace písem a varnashramy s touhou dosáhnout čisté oddané služby. So a devotee on sadhaka level, on vaidhi bhakti platform and karmakanda level. Takže oddaný na úrovni sadhaka neboli vaidhi bhakti a karmakanda člověk, osoba. Their activities, many of the activities will be similar. Mnoho jejich činností budou podobných. But it is the consciousness which differentiates a vaidhi bhakta from karmakanda. Ale je to vědomí, které odlišuje vaidhi bhaktu od karmakandiho. For example, both will be observing Ekadashi Vrata. Například oba budou následovat Ekadashi Vratu. One will be performing Ekadashi because it is pious activity and he will accrue piety and therefore better situation in material world. Jeden bude následovat
Ekadaši vratu, protože to je velice zbožný čin a tak získá zbožné výsledky a bude moct užívat v tomto světě. Whereas a devotee will be performing observing Ekadaši for the sake of practicing pure devotional service, pleasing Krishna. Ale oddaný bude následovat Ekadaši proto, aby potěšil Krishnu. So a karmakandi he will bring even processes like chanting the holy name within karmakanda. Karmakandi dokonce i procesy jako je zpívání svatého jména nějakým způsobem zapasuje do té karmakandy. He will chant holy name also to attain some material piety. Bude zpívat svaté jméno také kvůli tomu, aby získal nějakou materiální zbožnost. Whereas a Vaidhi Bhakta will convert all his material duties into spiritual duties by surrendering them to Krishna. Kdežto Vaidhi Bhakta bude konvertovat všechny i materiální povinnosti ve službu Kršnovi. So primarily it is the difference of consciousness. Tak v první řadě je to rozdíl ve vědomí. And also some of the activities Vaidhi Bhaktas don't do like worshipping demigods. A zároveň některé činnosti Vaidhi Bhaktové nedělají, jako třeba uctívání polobohů. Yeah, so please open this file. Now here we see this text which explains the relationship, finally what we discussed, the relationship between Varnashrama and Navavidha Bhakti. Probably you can just translate. Tady můžeme vidět ten text k tomu, jaký je vztah mezi Varnashramu a Navavidha Bhakti. The first paragraph, yeah? I'll translate. You can Takže když spoutané džívy mají velkou připoutanost pro všechno, kromě Kršny, oni mají malý prostor pro připoutanost ke Kršnovi. Tam není žádná možnost pro takové džívy, aby následovali... Nemají jinou možnost, než následovat pokyny písem takové džívy. Tento proces se nazývá Vaidhi Bhakti. Vykonávání činností z toho úhlu pohledu, které jsou zakázané nebo předepsané, přijímat duchovní autoritu jako absolutní, to je prvním krokem na cestě ke štěstí. V tomto stádiu, tímto motivací pro vykonávání oddané služby je důvěra oddaného ve slova písem. Podle své víry na začátku podle toho jeho víra nejdříve taková slabá, potom pevná a nakonec hluboká, až přejde ve zralou. Když jeho víra je hluboká, utama, přemění se ve stálost, chuť, připoutanost a bhavu, praktikováním uctívání ve společnosti oddaných. Ten praktikující oddaný může potom porozumět, že Kršna samotný je objektem vzpomínání a neměl by být nikdy zapomenut. On chápe, že všechna pravidla, pozitivní a negativní, vycházejí z těchto principů vždycky myslet a nikdy nezapomenout na pána. Na této úrovni oddaný zamítá tu fanatickou připoutanost k pravidlům a zákazům, příkazům a zákazům a podle svých kvalifikací se vzdává některých pokynů a někdy začíná praktikovat některé předchozí zákazy. And these are all from Chaitanya Shikshamrita. To je všechno z Chaitanya Shikshamrity. Takže teď další vztah mezi Varnashramou a Vaidhi Bhakti. Jaký je vztah Varnashramy, kterou jsme diskutovali dříve, a Vaidhi Bhakti? Měla by osoba přijmout útočiště u Vaidhi Bhakti a vzdát se pravidel Varnashrama dharmy, nebo by měla praktikovat Vaidhi Bhakti pro rozvíjení oddanosti a s tím stále ještě následovat pravidla Varnashramy, no a povinnosti, které se s tím pojí. Dříve bylo řečeno, že význam Varnashrama dharmy je udržovat tělo, rozvíjet mysl a vykonávat dobré činnosti pro společnost a učit se duchovním tématům.
všechno s cílem rozvíjení v čisté bhakti. V tom, když je osoba spoutána hmotným tělem, tak musí následovat pravidla a regulace, pravidla varnášenami. To se nedá popřít, protože bez rozvinutí těla, mysli, společnosti a duše ducha ten život člověka degraduje. Pravidla varnášenami jsou vhodná pro tento účel a proto by měla být následována. Nicméně varnášenama není konečný cíl. Za pomoci varnášrama dharmy osoba kultivuje bhakti. Je také nezbytné následovat pravidla varnášramy při kultivaci bhakti. Ale následování pravidla varnášramy, které berou čas, tak ta osoba potom nemá čas, aby kultivovala bhakti. Nebo nemusí mít moc času, aby kultivovala bhakti. Dále, když tady přijde do konfliktu s těmito principy, tak co by měla dělat? Nejdříve ze všeho je řečeno, že aniž by se správně postarala o tělo, mysl, společnost a ducha, tak osoba nemůže vykonávat vznešenější činnosti bhakti. Jak může semínko oddanosti, víra se probudit v srdci u osoby, která zemře předčasně, rozvine mentální problémy a nikdy se nenaučí nic o duši? A když se osoba vzdá pravidlo varnášrami a jedná tak, jak se jí zachce, její fyzické a mentální činnosti budou jako ty, které náleží šílenci. On bude zaměstnán v těch nejhorších hříchách a žádný znak bhakti nebude viditelný. Tak to, ačkoliv varnášrama dharma nám bere nějaký čas, musí být následována jako asistent k tomu, aby asistovala bhakti, a s kultivací bhakti, když budeme dál kultivovat bhakti, tak ta konzumace toho času, toho varnášramou, se sníží. Její rozdílné činnosti se transformují v činnosti oddanosti. Nejdříve osoba by měla praktikovat 5 druhů oddaných činností, které jsou popsány pánem Chaitanyou, zatímco bude meticulous. Perfectly. Bude věrně následovat, dobře následovat varnášrama povinnosti, které mohou zabrat i hodně času. On by měl postupně zamítnout ty varnášrama povinnosti, které jsou proti principům oddanosti. Nakonec, tím, že bude očištěn bhakti, povinnosti varnášrami se stanou služebníky sádhana bhakti. Když bude jednat tímto způsobem, nebude žádný konflikt mezi povinnostmi varnášrami a bhakti. Kultivací bhakti, život brahmany a život šudry, obojí budou očištěny bhakti a budou na stejné úrovni. Šudra bude osvícen svým postojem služby, služebnickým postojem k nejvyššímu pánu a oddaným a dosáhne stejné úrovně jako nesobecký brahmana. Činnost, teda čistota toho vajšnavského bratrství potom osvítí životy všech čtyřech varen to natolik, že celý svět bude vypadat jako Vaikuntha. Odstraněním těch překážek, které vyvstávají ze stotožňování se s tělem, je možné dosáhnout skutečné jednoty mezi jednotlivými dušemi. I'll give one example which will make this clear. Já tady dám jeden příklad, který nám toto vyjasní. Suppose a devotee husband and devotee wife, they have some conflict in their marriage life. Tak předpokládáme, že oddaný muž a manželka mají nějaký konflikt ve svém svazku. So many times thought comes that this is an obstruction in my spiritual life, therefore we should divorce. Tak mnohokrát nás napadne, že toto nám dělá překážku v našem duchovním životě a proto bychom se měli rozvést. So this appears like a conflict. Spiritual life and marriage means it's a varnashrama duty, a grahastha ashrama. A to, co se tady přichází jako konflikt, to je duchovní život
ve vztahu k tomu životě manželství, což je varnášrama. So, what should be done? Yes, because it is obstructing your spiritual life. Take divorce. Takže co bychom měli udělat? Ano, samozřejmě, jelikož to překáží tvému duchovnímu životu, rozvést se. But we see Srila Prabhupada didn't encourage devotees taking divorce. Přesto vidíme, že Srila Prabhupada nepozbuzoval oddané, aby se rozváděli. According to Varnashrama Dharma, there is nothing like divorce. Podle Varnashrama Dharmy neexistuje nic jako rozvod. Because taking divorce encourages illicit sex. Protože rozvod povzbuzuje nedovolný sex. So if divorce will be allowed, then gradually the whole society, this institution of marriage will get deteriorated. Pokud se rozvod povolí, tak celá ta instituce toho manželského svazku upadne. And if this institution of marriage gets spoiled, then in the whole society illicit sex will increase. A když tato instituce manželství upadne, tak v celé společnosti ten prvek nedovoleného sexu přibyde, naroste. And when this increases, society's development towards Krishna consciousness will be severely obstructed. A když toto vzroste, tak ten rozvoj té společnosti směrem k vědomí Kršny je silně narušen. Therefore it is important to understand the importance of varnashrama in life of devotees. Proto je důležité pochopit tu důležitost varnášrami v životech oddaných. Similarly, sometimes Mataji may feel this cooking, cleaning, it takes so much time. It's taking my time away from reading and chanting. I could read extra. A stejně tak Mataji můžou přemýšlet, a je to vaření a uklízení, to bere pořád tolik času. Místo toho bych mohla dělat tolik věcí, čentovat a číst extra. So is it not an obstruction in spiritual life? Není to teda překážkou pro můj duchovní život? Anukulasya sankalpa pratikulasya vivarjata. Accept everything favorable, reject everything unfavorable. Vždyť přece máme přijmout všechno příznivé a odmítnout vše nepříznivé. So this household work is unfavorable because I don't get time, therefore give it up. A tyto práce v domácnosti jsou nepříznivé, protože mě berou čas a proto se z toho zřeknu. Therefore, Bhaktivinoda Thakur says, though in the beginning it may appear that it's time-consuming, it's an obstruction, but one should follow. Proto Bhaktivinoda Thakur říká, když se na začátku může zdát, že nám to bere čas a že nám to dělá překážky, tak přesto bychom to měli následovat. But because this will help establish the institution of grihastha ashram properly in the society. Protože to pomůže ustanovit instituci grihastha ashramu správným způsobem ve společnosti. Which in a big general way will help the whole society's spiritual development. Což tím v tom velkém kontextu té společnosti pomůže celé společnosti rozvinout duchovní vědomí. So from a small perspective, small vision, it may appear an obstruction, but those who are seers, the rishis, they know how ultimately it helps in spiritual advancement. Takže z toho úhlu pohledu, tak se to může zdát jako překážka, ale z toho nadhledu těch, kteří skutečně vidí, co se týče rishiů, tak oni vědí, jak to skutečně pomáhá v tom velkém měřítku. Now another confusion, another doubt is that Chaitanya Mahaprabhu rejected this varnashrama. A další zmatek, který přichází, je, že Sri Chaitanya Mahaprabhu zamítnul varnashramu. So I'll just read a few lines of what Srila Prabhupada said when he was asked this. Tak tady přečtu jenom pár řádků o tom, co Srila Prabhupada řekl, když se ho na to zeptali. Satsvarup. Lord Chaitanya, when Ramananda Rai brought this up, he said it was not possible in this age to introduce this. A takže Satsvarup Maharaj říká, Sri Chaitanya Mahaprabhu, když mu to bylo zmíněno, tak řekl, že v tomto věku není možné tyto věci zavést. Srila Prabhupada. Not, he did not say possible, iha bahia, this is external. A Srila Prabhupada říká, on neřekl, že to není možné, on řekl iha bahia, je to vnější. Chaitanya Mahaprabhu was interested only on the spiritual platform. Sri Chaitanya Mahaprabhu se zajímal pouze o duchovní úroveň. He had no idea of material side. Material side.
Jo, neměl žádnou myšlenku, co se týče té materiální stránky. He rejected material side. On zamítl tu materiální stránku. Satsvarupa. But don't we do that also? A Satsvarupa říká, no a neděláme my to snad také? Prabhupada, no, our position is different. Ne, naše pozice je jiná. We are trying to implement Krishna consciousness in everything. My se snažíme zavést vědomí Krishny do všeho. Chaitanya Mahaprabhu personally took sannyas, he rejected completely material. A Shri Chaitanya Mahaprabhu přijal sannyas a on materiální věci úplně zavrhnul. Nishkinchana. But we are not going to be Nishkinchana. Nishkinchana, ale my se nechystáme být Nishkinchana. We are trying to cement the troubled position of the world. We are trying to? Cement. Cement means patch up or repair. My se snažíme napravit tu tu cement what? The troubled position of the world. Tu zuboženou situaci toho světa. That is also in the prescription of Bhagavad Gita. To je také jeden z předpisů Bhagavad Gita. We are not rejecting the whole society. My nezamítáme celou společnost. Chaitanya Mahaprabhu rejected everything. Shri Chaitanya Mahaprabhu zamítl všechno. Iha bahia. Iha bahia. Rejected meaning I do not take much interest in this. Zamítnout znamená, že o to se moc nezajímám. It is external. Je to vnější. He was simply interested in the internal, the spiritual. On se pouze zajímal o duchovní, o vnitřní. But our duty is that we shall arrange the external affairs also so nicely that one day they will come to the spiritual platform very easily. Ale naše postavení je jiné, my se snažíme i všechny materiální aspekty způsobit tak pěkně, aby jednoho dne jsme se převedli na duchovní. So we see that Chaitanya Mahaprabhu didn't reject, but he said that it is external to the essence of bhakti. A vidíme, že Chaitanya Mahaprabhu to nezavrhnul, ale řekl, že to je vnější ve vztahu k té podstatě bhakti. But Shri Prabhupada clearly states that our duty, follow Chaitanya Mahaprabhu, our duty is to help people to come to that spiritual platform where they can go above varnashrama rules. Ale Shri Prabhupada řekl, že naše povinnost je pomoct těm lidem pozvednout se na tu vyšší úroveň a odtud můžou se dostat na tu plně duchovní úroveň. Shri Prabhupada further says, the chanting will be there, but you cannot expect that people will chant like Chaitanya Mahaprabhu. Shri Prabhupada dále vysvětluje, to zpívání tady bude, ale nemůžete očekávat, že ti lidé budou zpívat stejně jako Chaitanya Mahaprabhu. They cannot even chant 16 rounds. Nedokáží zpívat ani 16 kol. And these rascals are going to be Chaitanya Mahaprabhu. A tito darebáci chcou být Chaitanya Mahaprabhu. Hari, sorry, he's saying. So, therefore the chanting, I thought that therefore the chanting was introduced to replace all the systems of varnashrama and like that. A Hari Shauri do toho vstupuje a říká, proto to zpívání jsem si myslel, že bylo zavedeno proto, aby nahradilo všechny tyto prvky varnashrami a tak dále. Yes, it can, Prabhupada, yes, it can replace, but who is going to replace it? Ano, může to nahradit, ale kdo to udělá, to nahrazení? Prabhupada is saying this. To říká Prabhupada. People are not so advanced. Lidé nejsou tak pokročilí. If you imitate Haridas Thakur to chant, it is not possible. Pokud budete napodobovat zpívání Haridasa Thakura, není to možné. Then Satsvarupa is saying, introducing this varnashrama, starting with ISKCON community, is asking. A potom Satsvarupa se ptá, to zavádění varnashrama začíná u těch iskonských komunit? Prabhupada, yes, yes, Brahmana, Kshatriya, there must be regular education. Ano, Brahmana, Kshatriya, to musí mít správné vzdělávání. Hari, sorry, but in our community, being as we are training up as Vaishnavas, we have to divide. A v naší komunitě, kde jsme cvičeni jako Vaishnavové, máme se rozdělit? We are all Vaishnavas, so how we will divide Vaishnavas into varnas?
Protože my jsme všichni Vaishnavové, jak budeme oddělovat, rozdělovat Vaishnavy podle varen? Vaishnava jati buddhi, so we should not see them as belonging to a caste. Vaishnavu bychom neměli vidět jako že patří k nějaké třídě. So now Prabhupada says, Vaishnava is not so easy. A Šila Prabhupada říká, no Vaishnava to není tak jednoduché. The Varnashrama dharma should be established to become a Vaishnava. Varnashrama dharma by měla být ustanovena, aby nám pomohla stát se Vaishnavou. It is not so easy to become Vaishnava. Není to tak snadné stát se Vaishnavou. Therefore this should be made. Proto toto by se mělo udělat. If to become Vaishnava is so easy, why so many fall down? Pokud stát se Vaishnavou je tak jednoduché, proč tolik poklesků? It is not easy. Není to jednoduché. So therefore we see very clearly that for most of us, because we are on the platform of Vedic bhakti, it is mandatory that we should follow Varnashrama dharma. Proto velice jasně pro nás, jelikož jsme na úrovni Vedic bhakti, je důležité, abychom následovali Varnashrama dharmu. Srila Prabhupada gradually introduced concept of Varnashrama dharma after starting ISKCON. Srila Prabhupada poté, co začal ISKCON, tak postupně zaváděl koncept Varnashrama dharmy. In the beginning he focused more on people to chant like that. Na začátku se zaměřoval spíš hlavně na to, aby lidé alespoň zpívali a tak dále. But gradually as devotees became more mature, Srila Prabhupada introduced or wanted to introduce this Varnashrama. Ale postupně, když oddaní byli zralejší, tak chtěl zavést tuto Varnashramu. And we see that towards the end, Srila Prabhupada was more and more speaking about establishing Varnashrama. A vidíme, že ke konci svých zábav tady Srila Prabhupada více a více mluvil o Varnashramě. In his presence 40 farm communities were started. 40. V jeho přítomnosti bylo započeto 40 farmářských komunit. And many of them were doing very good. A mnoha z nich se dařilo velmi dobře. There were many devotees, lot of production of grain and milk. Bylo tam mnoho oddaných a hodně se produkovalo mléko a obilí. And Srila Prabhupada was very happy about that. A Srila Prabhupada s tím byl velmi spokojen. Once Srila Prabhupada came from a farm. Jednou Srila Prabhupada přijel z farmy. To a city. Do města. And he told. A řekl. I am coming from that farm. Já přijíždím z této farmy. They are growing their food. Oni tam pěstují své jídlo. They have solved all the problems of life. Oni vyřešili všechny problémy života. All other problems are man-made. Všechny problémy vytvořil jenom člověk. So, therefore we should clearly understand Srila Prabhupada's directives regarding establishing Varnashrama. Srila Prabhupada said this is 50% of my work. Proto bychom měli velice vážně vzít tyto Srila Prabhupádovy pokyny pro ustanovování Varnashramy. Srila Prabhupáda řekl, toto je 50% mé práce. So in this first session we tried to discuss about the philosophical aspect of Varnashrama. V tomto prvním sezení jsme se snažili diskutovat o filozofickém aspektu Varnashramy. Tomorrow again in the morning there will be a philosophical understanding of how exactly Varnashrama helps in our spiritual advancement. What are the important elements of Varnashrama dharma duties? A zítra v tom druhém sezení budeme také ještě filozoficky diskutovat, jak konkrétně Varnashrama dharma pomáhá v tom duchovním životě, co jsou ty specifické prvky. And we will see how the modern society, because of not following Varnashrama dharma, are having big problems. Non-devotees as well as devotees. A jak taky moderní společnost kvůli tomu, že nenásleduje Varnashrama dharmu, má velké problémy, ať už neoddaní, tak oddaní. So this session ends here. Hare Krishna. Tady teďka skončíme. Hare Krishna. If there is any comment or there is any question, then we can discuss for some time. We have some 10 minutes. Jestli někdo má teď ještě k tomu nějakou otázku, tak máme ještě chvíličku čas. Tam četl od Satsvaru Maharáže, jak on tam vlastně komentuje to rozdělení těch šatrů brahmanů a propad, jak teda v praxi dělat to rozdělení těch brahmanů. When there is this discussion that we should divide, practically we should divide the society into these varnas,
how that is supposed to be done practically? Srila Prabhupada explained that based on the qualities. Srila Prabhupada vysvětlil na základě vlastností. Brahmana's qualities are there, Kshatriya qualities are there. So, observing the qualities of the devotees, they should be given that particular type of duties. Že jsou dány vlastnosti brahmanů, kšatriů a tak dále a podle toho, jaké vlastnosti mají ty jednotlivé oddání, podle toho by jim měly být přiděleny určité povinnosti. This will be different from the vitiated form of varnashram. Vitiated means the degraded form of varnashram. To se bude lišit od té zdegradované formy varnashramy. What in India, what people blame India about this vitiated form. Kvůli které vesměs Indii, lidé kritizují Indii. Where people claim brahmana to exploit others. Kde lidi se v podstatě prohlašují za brahmanu jenom kvůli tomu, aby vykořisťovali druhé. But daiva varnashrama or the real varnashrama means for material affairs we divide, but spiritually the development will not be indicated by any varna or any ashrama as such directly. Ale daiva varnashrama znamená, že pro sociální fungování my se rozdělíme pro praktické důvody. Ale co se týče duchovně, tak tam není žádné takové rozdělení a podle to ani ten duchovní pokrok nebo postavení nebude indikovat nebude indikováno těmi jednotlivými varnami. Bhaktivinoda Thakur explained, a shudra or a brahmana, Vaishnava by his service attitude they will be equal. A Bhaktivinoda Thakur vysvětluje, shudra nebo brahmana svým služebnickým postojem budou rovnocení. So we can see among devotees we have distinct natures. A můžeme vidět, i mezi oddanými máme odlišné povahy. So, spiritual master, under the guidance of spiritual master, we have to see our nature and according to that we have to identify our varna and then according to that ashrama. A podle vedením duchovního učitele my bychom měli takto určit, poznat svoji varnu a podle toho potom svůj ashram. Prakticky znamená varnašranská komunita podle toho, co chtěl Šila Prabhupáda na těch určitých bodech. What does it practically mean the term varnašrama community according to what Šila Prabhupáda wanted from us? What exactly it means? Yeah, the varnašrama community, what is it? Varnašrama community means a community of devotees who are following varnašrama duties. Varnashrama komunita znamená komunita oddaných, kteří následují povinnosti varnashramy. That means there is division, social divisions into varnas, brahman, kshatriya, vaishya, shudra. To znamená, že jsou tam sociální rozdělení na brahmany, kshatriye, vaishye a shudry. And then in each one's life there will be ashramas, brahmachari, grahastha, vanprastha, sannyasa. A v životě každého jednotlivce budou jednotlivé ashramy, brahmachari, grahastha, vanaprastha, sannyas. And according to their varna, according to their ashrama, they will be executing their duties. A podle své varny a svého ashramu budou vykonávat své povinnosti. And all of us will be simultaneously practicing, hearing, chanting, remembering, worshipping, that is common to all varnas and all ashramas. A my všichni společně budeme praktikovat naslouchání, opěvování, uctívání. To jsou všechno společné principy pro všechny varny i ashramy. So in our society we have ashrama, we have brahmacharis, we have grahasthas, sannyasis, but the varna thing is still not in place. V naší společnosti máme ashramy, máme brahmachariny, grahasthy, sannyasiny, ale co se týče varen, to ještě není. A v tom projektu, jak on hlavně působí v tom Gujaratu, je nějak projevena třeba varna nějakých obyvatel? And in your project at Nandagram, there is such thing already happening, varna distinctions? Yeah, there are devotees who are Gurukula teachers.
There are devotees who are farming, there are devotees who are weaving, so they are already taking up different occupations. Takže už aspoň přijímají různá zaměstnání, jsou tam oddaní, kteří jsou učitelé, pak oddaní, kteří jsou farmáři, oddaní, kteří tkají, a tak přijímají různá zaměstnání. Do exactly like point that this is Brahmana and this is farmer is Vaishya and this viewing person is Shudra? Actually, it is not that, you know, every morning we have to declare, okay, Brahmanas come this side and Shudras go that side. It doesn't need that. It does their work and that's understood that they are farmers. A tak to není nutné, já jsem říkal, jestli to je přímo jako označu, ty jsi brahmana, ty jsi šudra. Tak není nutné každý ráno vyhlásit, tady to jsou, takže tady je brahmanové na tuto stranu a šudrové sem a tímto způsobem to pořád připomínat, ale prostě jednoduše dělají tu svoji práci a tím se pochápe, jako jak je jejich postavení. Morning program, everyone comes together, there is, you know, for spiritual practices, this differences are not there. Na ranní program všichni jsou tam společně, ta pro duchovní praktiky, tam ty rozdíly nehrajou žádnou roli. So for chanting Hare Krishna, for honoring prasadam, there is no such distinction that Brahmana, Kshatriya, Vaishya, they should sit separately and just like that. Pro zpívání Hare Krishna nebo přijímání prasadam není žádné takové rozlišování, že Brahmanové by měli sedět odděleně od těch ostatních a tak dále. But for work of this body, regarding maintaining this body, there is difference of work for different individuals. Ale pro práci s tímto tělem a pro udržování toho těla jsou různá zaměstnání pro ty různé jednotlivce. And Shri Prabhupada explains that in ideal varnashram society there will be respect for each varna. A Shri Prabhupada vysvětluje, že v ideální varnashramské společnosti bude respekt úplně vůči každému. Each varna will be addressed by a respectful title. Každá varna bude oslovována úctyhodným titulem. It is only later on that Brahmanas used to look down upon Shudras. Je to pouze později, kdy vzniklo to, že Brahmana se povýšeně díval na Shudry. That's a big topic. That is about Asuri Varnashrama. That's a really big topic. A to je celý velký téma o Asurik Varnashramě. Prabhu říkal, že některé části té varnašrámy, které nejsou pro nás příznivé, pak se časem jako zavrhnou, tak které ty části jsou takové, že nejsou příznivé. It was said that some parts of varnašrama are not favorable for our practices and some of them should be gradually given up. So which are those things which we should give up? Following varnashrama, those who are in the level of karmakanda, there is worship of demigods. Že ti, kdo následují varnashrama na úrovni karmakandy, tak uctívají polobohy. That devotees don't do. To oddaní nedělají. So in the following this varnashrama, there are duties according to satoguna, rajoguna, tamoguna. A ve varnashramě jsou povinnosti podle toho kvalit, satvaguna, rajoguna, tamoguna. So not everybody will be following everything. Ne, všichni budou následovat všechno. So this is a big task ahead for our community, that for devotees, our acharyas have to make a samhita, which rules devotees should follow. A to je velký úkol pro naše komunity, by acharyové měli sestavit samhitu. To znamená, jaká pravidla bychom měli následovat. Another example given is like Sandhya Vandanam. This is a ritual performed by Brahmanas. Příkladem dalším je Sandhya Vandanam. To je rituál, který vykonávají Brahmani. Three times in a day. Třikrát denně. This is a form of worship of the Lord. Je to způsob uctívání pána. But this is like indirect worship of the Lord. Ale je to nepřímé uctívání pána. So if a devotee is hearing lecture and it's a time for Sandhya Vandanam. A když oddaný je na přednášce a zrovna je čas na to jít dělat Sandhya Vandanam. So he need not stop his lecture and go for Sandhya Vandanam because he is already engaged in direct service at that time.
tak on kvůli tomu neukončí tu lekci nebo neodejde z lekce, aby vykonal své sandhya vandanam, protože už je zaměstnán ve službě pánu v tom daném čase. But there will be many details which need to work out. Acharyas have to give samhitas for a particular community. These are the rules that you should follow. A samozřejmě hodně věcí je potřeba jako prozkoumat a určit. Acharya musí dát partikulární samhitu, pravidla, která daná komunita bude následovat. Bylo řečeno, že té varnašramských povinností se můžeme vzdát, nebo neměli bychom se vzdávat, dokud budeme jako závislí na tom těle. Tak jsem se chtěl zeptat. A taky, že kdo je jakoby na té pokročilé úrovni, tak se toho může vzdát. A jak to v praxi vypadá, co to teda znamená, čeho se jako můžeme vzdát? It is said that till we depend on the body, we are not supposed to reject these rules of Varnashrama Dharma, and those who are on higher levels, they can reject them. So what does it practically mean that those who are advanced, they reject? What do they reject at that stage? Gaur Kishordas Babaji Maharaj was chanting in the toilet. Gaur Kishordas Babaji Maharaj třeba zpíval na záchodě. And rules of worship of the deities, he was not following those things, taking bath, even that. Pravidla pro uctívání božstev nenásledoval moc a dokonce ani to koupání. So on that stage, their devotional service is directly inspired by Krishna, what he wants. So it is not directed by the general rules of the Shastra. It is directly, Krishna orders directly. They are in direct touch with Krishna. Na této úrovně jejich odaná služba přímo vedena a řízena Kršnou, kdy oni nenásledují obecná pravidla Shastry, ale přímo Kršna jim říká, co od nich chce. So the main point is that they are not dependent on the Varnashrama rules. Ten hlavní bod je, že oni nezávisí na těch pravidlech Varnashramy. We have material desires. My máme hmotné touhy. Therefore, if we are not following rules, there is a big chance that we will do sinful activities. Proto když my nebudeme následovat pravidla a regulace, je dost velká šance, že uděláme hříšné činnosti. But those who have developed natural attachment to serve Krishna, they will automatically not do sinful activities. Ale ti, kteří rozvinuli připoutanost ke Kršnovi, tak automaticky nebudou dělat žádné hříšné činnosti. Chaitanya Mahaprabhu says, Vidhi dharma chhadi bhaje Krishna charan nishiddha papa char tare kabhu nahe mana. Those who give up vidhi dharma, being on an elevated platform, and they serve Krishna's lotus feet. Ti, kteří se zdali vidhi dharmy, neboli jsou na velice vznešené úrovni a slouží Kršnovým lotosovým nohám. Naturally in their heart there is no desire to perform any sin. Přirozeně v jejich srdcích není žádná touha vykonat jakýkoliv hřích. And even if accidentally they perform something wrong, they need not take help of prayaschitta of any varnashrama thing. A i když náhodou udělají něco špatně, nemusí podstoupit žádnou prayaschitu, žádný prvek varnashramy. So that is the main thing. They are not dependent on the Varnashrama. To je ta hlavní věc, že na tom nezávisí, na Varnashramě. Kde to je popisané, v které knihe je přesně ta Varnashrama? In which book is there a description exactly of Varnashrama? There are dharma shastras, 16 dharma shastras. Existuje 16 dharma shastr. Which give in detail duties of each varna and each ashrama. Které dávají v detailu přesné detailu popisy přesně všech varen a každé varny a každého ashramu. They are summarized in Srimad Bhagavatam in 7th canto. Je to zhrnuto ve Srimad Bhagavatamu v 7. zpěvu. There is a chapter
2-3 chapters dedicated to this. Jsou tam 2-3 kapitoly, které se tomu věnují. The verse which we read was from that section. A ten verš, který jsme tady teď četli, byl z této sekce. In Bhagavad Gita also, Lord Krishna in his explanation to Krishna, Arjuna, gives some summary study of varnashrama duties. A Bhagavad Gita také Krishna dává takový souhrn při tom, co učí Arjunu těch povinností varnashrami. So practically throughout all the Vedic literature will have details of varnashrama. Prakticky v celé vědecké literatuře budou popsány různé detaily varnashramy. Yes. You explained that we need some samhita, some rules for us specifically. And wasn't that the work of Goswamis that were supposed to bring out those rules of varnashrama which are favorable for devotion or can be followed by devotees? Or today we probably need some different adjustment, or how is that? Yes, acharyas at a given time for a particular community they make the samhitas. Acharyové, jak to funguje, že v tom daném čase pro ty konkrétní komunity oni dávají samhity. So like we have Yajnavalka samhita, Manu samhita, different rishis have compiled this particular set of rules for that time. Takže jako máme Yajnavalka samhitu, no Manu samhitu, ty specifičtí mudrci sestavili ta pravidla pro ten daný čas. So similarly now because we are in different age, so present acharyas, spiritual leaders will have to compile for this present time. Proto když žijeme úplně v jiném věku, současní acharyové neboli současní vůdci by měli sestavit konkrétní pravidla. Therefore Guru Maharaj said that this is a big project ahead. We have to do a lot of research, study all those dhamshastras in details, see what all the rules and regulations, and then make a systematic samhita. Proto Maharaj taky říká, že to je velký úkol, který je před námi, že my musíme udělat podrobný výzkum všech těchto dharmašáster a vidět, jak to zavést dnes do života a sestavit samhitu. So, spiritual masters, they have to give the samhita, so it's in the process. Yeah. Takže duchovní mistři by měli dát tuto samhitu a je to v procesu. Jakože byla ta otázka? Ta otázka byla, že Goswamis už vlastně měli za úkol vybrat z védských spisů to, co vlastně z té varnashramy je důležité pro nás, jako pro Vaishnavy. Ale vždycky v tu danou dobu je vysvětleno, že my jsme měli dát specifickou pro ten daný čas. Ještě se bude na té knížky, tak jakoby to, co říkal Prabhupáda, a to je varnashramy, tak to je někde všechno napsané. That what Srila Prabhupada said about varnashramy, is that all written in this book, or where is that written? Or compiled? This is just based on the Prabhupada's quotations about varnashrama from conversations and mainly conversations. Tato kniha se zakládá specificky na konverzacích. O tom, co šla Prabhupada řekl varnashram, je v konverzacích. This is volume 1. Tohle je díl 1. The author compiled this thinking that there will be many other volumes coming. Ten autor, který to skompiloval, plánoval, že bude mnoho dalších dílů. But unfortunately they have not come yet. Ale na neštěstí ještě žádný další nevyšel. So there is a still big work that we compile all teachings of Srila Prabhupada on varnashrama. To je ještě pořád velká práce, kterou máme před sebou, aby jsme skompilovali veškeré Srila Prabhupádovy výroky o varnashramě. One devotee has compiled duties of brahmana, duties of kshatriya. Jeden oddaný dal dokupy povinnosti brahmanů a povinnosti kshatriyů. But still a lot of work is left. Ale přesto hodně práce ještě chybí.
Já bych se jenom chtěl zeptat ještě k té otázce zřeknutí se té Varnášrámy na ten pokročilou rovní. Či bylo řečeno, že jeden z těch bodů je, že ta osoba nemá chuť vlastně dělat říčné činnosti, že to je pryč. Ale třeba i začáteční oddaný, který má tak čisté srdce, ale následuje proces, tak taky nemá chuť dělat říčné činnosti. It is said that those who can reject Varnashrama, they have no inclination to perform sinful activities. But also we can see that a devotee in the beginning stage of devotional service, where he is very sincerely following, he also doesn't have a desire to commit sinful activities at that stage. Then why is he neophyte? That means there is anarthas, there is wrong tendencies, that's why he is in the beginning stage. Tak proč říkáme, že je začátečník? To znamená, že on má anarthy. Proto je řečeno, že je vlastně na začátku dané služby. It may not be sinful desires means it is not that he is cultivating those desires. He has some gross desire that I want to do this sinful activity, but the seeds in the subtle, they are there. Neznamená to, že vždycky musí mít úplně hrubou představu a hrubě plánovat, že já chci udělat teďka tuhle hříšnou činnost a kultivuje to v mysli. Ale v subtilní podobě ty semínka těch hříšných činností jsou uvnitř. Otherwise, why is he neophyte? Why is he not on the topmost level? The reason is that he has those desires, attachment. That's why he is not having love of Krishna. Jinak proč je začátečník? Protože má všechny tyto připoutanosti a všechny tyto věci. Proto vlastně nemá ještě čistou lásku ke Kršnovi. So he is not cultivating them. He doesn't want that I should do sinful activity, but he has to follow rules and regulations so that these seeds also get destroyed. Takže on je nekultivuje, ale vykonává danou službu, ale ví, já musím následovat všechny tato pravidla a regulace, aby se zničila i ta semínka. We may not have particular desire, but if we are in a particular situation, suddenly those subtle seeds may manifest. A my nemusíme mít tu konkrétně projevenou tu hříšnou touhu, ale když se dostaneme do určité situace, najednou se ta semínka projeví. Nás samozřejmě zajímá Devi Varnashrama, jako začít. Devi Varnashramu, ale ten začátek nebude to spíš jako nouzová Varnashrama. Jsou ty různé Varnashramy. Yeah, so we are for sure interested, or our aim is to attain Devi Varnashrama Dharma, but wanted to be in the beginning kind of emergency Varnashrama. We have different kinds, so he's thinking it's kind of now just kind of Varnashrama. It's not. Uh-huh. Is it so or? Means what exactly Prabhu means by emergency Varnashrama? Co přesně myslíš to? Jak se to říká? Nouzovou. No, že kdy, protože není ustanoveno, kdo je brahmana, kšatria a podobně. Takže vždy někdo, kdo k tomu nějak inklinuje, že zastává tady tuto pozici. Aby vůbec se rozběhla nějak Varnashrama. Because it's not really properly established who is brahmana, this and that and all these things. So then somebody is doing the work of brahmana because this is needed and like that, just to that the society can at least function. But in future, maybe other people would be there, or he would be doing something else. But now we can see many devotees are doing different things just to function. This is even happening in outside society. Prabhupada called it unsystematic Varnashrama. Tak to se děje i ve vnější společnosti. Šla Prabhupada to nazýval nesystematickou Varnashramu. Outside also, there are some people who are teachers. There are some people who are in police. There are some people who are, you know, as Vaishya, but they're all unscientific and unsystematic. Tak jsou lidé, kteří učí, kteří jsou u policie, nebo kteří jsou Vaishyové, ale všechno, nejsou k tomu patřičně kvalifikovaní a všechno je to nesystematické a nejasné. So
we don't need to try it, but always there will be this unsystematic varnashram will always be there. Any society there will be this varnashram. Nemusíme se o to nějak specificky snažit, prostě v každé společnosti bude vždycky tato nesystematická varnashrama. A society cannot run without these four departments. Společnost prostě bez těchto čtyřech departmentů nemůže fungovat. So, but now we have to tune it to make it systematic and scientific and proper. Ale teď my to musíme postupně vyladit, abychom to učinili vědeckým a správným. We have already waited so long, postponing it, but we are seeing the bad effects of that. My už jsme čekali hodně dlouho a pořád to oddalujeme a jenom můžeme vidět, jak to přináší špatné výsledky. So it is high time that we implement the systematic, do it properly. Už je nejvyšší čas to začít dělat systematicky a správně. Hare Krishna. Hare Krishna. Srimad Bhagavatam ki jai. Jai. Srila Prabhupada ki jai. Jai.